No live, jsme tam. Přátelé, jsme tam, my se vám omlouváme taky do kamery všem zadělej, ale jsme v kryptu a vy jste na to všichni zvyklí, taky jsme mohli s Urzou třeba mluvit až za rok, že jo? A bylo by to vlastně naprosto normální dodání. Urzo, ahoj. Čau, rád tě zase vidím po letech. Jsme si říkali, jako, že jsem říkal, že jeden z mých prvních vlastně hostů na streamu před nějakýma těma třema rokama 2019-2020, tak je to hezký. A já jsem přemýšlel nad tím, o čem se s tebou budu jako bavit, jo? Protože za ty 3 roky nebo 2 roky se stalo strašně věcí, které vlastně padají do té tvý kompetence, že jo. Měli jsme tady covid, s tím spojený prostě nějaký jako zásahy státu, že jo, pak přišla Ukrajina, inflace a tak dál a tak dál. Myslíš si, že to, co se za ty poslední 3 roky stalo, už může být něco, co si ty lidi řeknou, aha, tak ono to s tou centralizací není úplně tak jako ideální, jak se jako máme? Jako do nějaký míry ano. A hlavně já jsem zažíval zajímavou věc za covidu, kdy mi spousta lidí z řad mých posluchačů vlastně trochu vyčítalo, že se tomu covidu málo věnuju. A říkali, teď je covid, můžeš na tom urvat popularitu a můžeš prostě jet jeden covid za druhým. A my jsme jako občas o něm něco jako řekli a já jsem jako nechtěl se věnovat jenom covidu, protože mně přijde, že vlastně omezení svobod za covidu mělo jedinou vlastnost, že to bylo viditelný a že to bylo skokový. Prostě když se podívám, kolik svobod nám stát jako už sebral předtím, ať se podíváme na to, jako, že se nemůžeme léčit tak, jak potřebujeme, že vzdělávat děti musíme podle prostě pokynů ministerstva, že když je vzděláváme jinak, tak nám je můžou odebrat, že prostě nemůžeme rozhodovat o tom, co dělat na svém pozemku, nemůžeme rozhodovat o tom, jak se přepravovat, nemůžeme rozhodovat o spoustě věcí, tak potom, když ke všem těmhletěm zákazům přibude jako, hele, nemůžeš do hospody. A nemůžeš ven, vole. A nemůžeš ven. Tak jako přijde mi, že ty lidi na to zareagovali, ale to, co to podle mě ukazuje, je ten krásný efekt vařený žáby. Prostě kdybychom napřed měli situaci svobod, která byla jako třeba i v 90. A pak to najednou skočilo do té chvíle, kde to teď, takže říkali, to se zbláznili, ne? Jako. Ale když se to děje postupně, tak se na to ty lidi zvykají. A jediný rozdíl brání svobod za toho covidu bylo, že nebylo postupný. A já si vlastně myslím, že oni nám za covidu, jako k tomu obrovskému balíku svobod, který vzali, tak vzali nějaké jako pár dalších navíc. Jako. Ale čeho už si vlastně jako nevšimneš, že jo? No, lidi si právě všimli. Ale myslím si, že to bylo jenom proto, jak to bylo podaný a že to bylo skokový. Ale že kdybychom se k tomu dostávali nějakým způsobem postupně, mohla na to být jako dlouholetá příprava, mohli o tom psát média, mohla se udělat kampaň o tom, jak nebezpečný je chodit ven prostě a všechno, tak už vlastně za pár let někdo přijde s jako rozumným zákonem, hele, tak jako od 10 prostě do 6 do rána nebudete venku, ne, to jako v pohodě. A jako teď, když to takhle řeknu, tak nám to přijde jako hrozný. Jenže kdyby se k tomu přišla ta příprava jako, a teď by se všude psalo, nejvíc kriminality se děje mezi 10. a 6. raní, zabili tady toho mezi 10. a 6. a teď by to všude se v těch médiích, tak lidi si řeknou, no, vlastně nechci. Oni jsou úplně blbí, oni nám vlastně chrání. No to je vlastně jako, když někdo vykrádá byt, že jo. Když jako přijde zloděj každý den a odnese ti jako pánvičku, mixer, tak vlastně s tím jako žiješ a je to dobrý, že když přijdeš jednou jako do vybíleného bytu a není tam nic, tak dostaneš vlastně jako tu facku, že jo. A teď je otázka, jak nás ten covid nebo ty opatření kolem změnily. Rozpadlo se strašně manželství, zaplať pánbu i to moje, ale lidi začali makat jinak, že jo, máme tady home office, ty zaměstnanci, no, zaměstnavatelé možná začínají chápat, že úplně není dobrý ty lidi držet u huby a na vodítku v práci, že 8,5 hodiny. Myslíš si, že si ty lidi z toho něco jako odnesli? Tak určitě, já si myslím, že není nic, čeho by si lidi neodnesli, jo, to zase jako jo, ale jako mě to nepřijde, jako jak už za covidu říkalo, svět už nebude nikdy stejný jako dřív, jako svět nikdy není stejný jako dřív. A já to nevidím jako něco jako tak velkého. Jako naprosto souhlasím s tím, že lidi si z toho určitě odnesli. Poučili jsme se. Spoustu toho teď víme navíc. A ten stát ví, že to má dělat už průběžně. Stát ví, že to má dělat průběžně. Ale, a to už viděl předtím. Takže vlastně si myslím, že jako já ten covid nevidím jako něco tak zásadního a tak zlomového. Co je podle tebe to zásadní za ty poslední roky?
Jako teď vidíme problém se školama, že jo, přijímačky na střední školy, o tom se teď hodně mluví. Byli jsme poměrně jako rozdělený, že jo, přitom, když teda jako Rusa přišel na Ukrajinu, teď samozřejmě jako vidíš ty názory, že jo, když máš umělý nechty, tak prostě nemůžeš být jako běžnec, že jo, musíš prostě přijet jako v rozstraných kalotech, tak tě jako přijmeme, že jo. Tyhle ty věci se tady začaly objevovat, banky, inflace a tak dál. Co podle tebe za ty poslední třeba 3-4 roky je vlastně ta největší rána, jestliže to nebyl covid? Hele, já si totiž nemyslím, že svět je tvořený nějakýma největšíma ránama ani těma největšíma skvělýma věcma. Já si myslím, že to, co utváří celý náš svět, je ta každodennost, ve který žijeme. A spousta lidí má pohled na svět jako, že se stanou ty velké věci, ty velké události a že přijde v životě ten okamžik, kdy se to všechno změní a kdy buď zareaguješ tak nebo onak a v jedné chvíli ten tvůj život bude skvělý a v druhé chvíli bude úplně do prdele. A je to taková romantická představa, myslím si, že to hodně čerpáme z nějakých prostě filmů a podobně, kdy se poukáže na ten okamžik, který to celý rozčísne. Ale já ze své zkušenosti nebo v mém vidění světa to takhle nefunguje. Já si myslím, že to důležitý je, jak žiju každý den a co dělám prostě od rána do večera a co dělám v každou chvíli, co děláme teď. A nemyslím si, že tam jsou nějaký jako zlomový okamžiky. I když samozřejmě jako jsou nějaký okamžiky, který ovlivní jako víc lidí, ale mně zase přijde, že hodně těch věcí, které se stane, že k tomu dojde stejně tak či tak. Jo. Když se podíváme na jako příčiny nějakých velkých historických událostí, válek a podobně, tak tam můžeme najít nějakou tu příčinu, prostě, já nevím, zabili Ferdinanda. Jasně. Ale přijde mi, že kdyby ho nezabili takhle, tak k tomu mohlo dojít nějak jinak, protože ta situace Jasně. se k tomu stejně schylovala. A myslím si, že v důsledku drobných každodenních činů, který děláme, vytváříme svůj život, tím měníme nějak svět. A když je ten svět pak v nějakým jako okamžiku, tak se stane něco, k čemu by ale stejně došlo, kdyby se to nestalo tak, jak se to stalo, tak by se to stejně stalo trochu jinak. Takže v momentě, kdy prostě Evropa vypadá, jak říkal Mises tehdy, říkal, Evropa je jako sud s prachem prostě. A kdy Evropa vypadá jako sud s prachem, tak je dost jedno, jestli tam do něj hodíš sirku, nebo cigaretu, nebo vlastně co, a stejně nakonec vybouchne. A úplně tak stejně si myslím, že ten covid jako není něco, co by se prostě nemohlo žádným způsobem jinak stát. Prostě nebyl by to covid, tak by to byla nějaká jiná nemoc. Jo, prostě něco takového. A myslím si, že já prostě nechci koukat, nebo ne, nechci, to prostě, když se dívám na svět kolem sebe, zejména si to uvědomuji ve svém životě, ale přijde mi, že i celkově na světě, tak tam nejsou jako ty zlomové okamžiky, ale je tam jako spousta kroků, které k něčemu vedou. A to, co vidím za zásadní, a je to pro mě, protože já se nejvíc zabývám asi vzděláváním, v posledních letech je třeba to, že se zvyšuje furt ta povinná školní docházka, že se to furt tlačí, že ona přece zvýšil ten povinný předškolní rok, že jo, takže už se udělala částečně povinná školka. Teď se zase debatuje o tom, že se to ještě zvýší na druhou stranu. Takže se postupně těma kousíčkama, a vždycky je to jako jenom o rok, jenom jeden ročník a prostě tímhle tím se dostáváme k něčemu. A já to vidím třeba na oblasti toho vzdělávání, ale někdo to zase vidí na jiných oblastech a jsou to takový ty drobný krůčky, které k něčemu vedou. Já mám výbornou storku, 2 dny starou z Brna, jako z oblasti školství. Jo. Byli jsme ve čtvrtek fotit, v pátek, včera, jsme byli fotit základku v Brně. Ty samozřejmě inkluze, že jo, takže prostě jsou třídy, kde tam máš nějakým způsobem jako nemocný, jedno, dvě děti prostě v těch třídách, že buď mají asistentku nebo nemají asistentku. A byla tam třída 8, takže jako za mě dospělí lidi, že jo, 14-letý chlapy, který už by jako mohli trošku přemýšlet. Chtěli si fotit skupinka 4 kluků a teď k těm přišel ten kluk prostě, který teda měl nějaký jako psychický onemocnění, že jo, a že by si chtěl jako vyfotit s nima. Ty kluci ho vyfakovali, prostě ho jako vyhodili, já jsem stál, tak mi ho jako bylo líto, víš, že on jako odešel, tak se jako kejval. Jsem říkal, chlapi, pojďte, nakamuflujeme to, že jsme fotili, on bude mě rád, že tady s váma jako stál a to. A teď to říkám ty jejich třídní, od který bych čekal, že bude pro tu třídu vzor. Že to prostě jako ta mamina, že co ty rodiče už jako nezvládnou doma, protože víme, jak to dneska je, takže to. A říkám jí to, říkám, hejte se, my jsme na toho kluka postavili, aby měl radost, a ona se mě podívala a říká, já to chápu, že ho vyhodili, tak víte, co my na ně máme asistentku, my ho jako taky máme dost, víš. A pak si říkáš, když ani ta autorita v té třídě není schopná pomoct tím začleněním, tak se pak vlastně nemůžeš ani zlobit na ty děti. No, jako ty školství je obrovská kapitola sama o sobě. Já třeba učím v Brně v Ježku bez klece, což je škola, která funguje úplně jinak, než fungují klasické školy. Takže my tam ani nemusíme nikomu pomáhat se začleňováním, protože jenom nebráníme v tom, Jasně. aby se začlenili sami. A přijde mi, že vlastně, a my máme spoustu lidí na různém spektru a tak, ale přijde mi, že to, co je za problém,
že se třeba nějaký autistický děti nebo děti s ADHD nebo podobně nezačlenují do jako klasického školského systému je, že ten školský systém je prostě udělaný blbě. A v momentě, kdy jako máš tam najednou to svobodné prostředí v té škole, tak nemusíš vůbec řešit začlenování těch dětí, protože ono se to děje úplně přirozeně děti. Samo. A my tam máme takovýhle děti, ale prostě oni ani nepotřebují asistentky, protože pokud po nich nechceš, aby seděli 8 hodin denně v lavici, tak nepotřebuješ asistentku, která je v té lavici bude držet. Že? A jenom protože jako většina dětí to je schopná nějak dát za cenu obrovského, jako obrovských ztrát a jako obrovského, jako řekněme, nemá to na ně podle mě moc dobrý efekt, ale jako donutíme je tam sedět, tak potom k některým potřebujeme navíc asistentky, které je tam jako budou ještě speciálně nutit sedět. Ale ono prostě stačí tohleto po nich nechtít a ty děti prostě se vzdělávají, ty děti prosperujou a nepotřebují asistentky jenom proto, že prostě po nich nenutíme jako tyhle ty stupiny. Je to podobné, jako si řekneme, jako potřebujeme ve škole se naučit číst, psát a počítat, jo, klasicky. My v naší škole ani nemáme vůbec lekce čtení, psaní a počítání, a ty děti se to naučí, protože chtějí, protože se to každý naučí, stejně jako se lidi naučí chodit, stejně jako se naučí mluvit. A kdyby se teďkon udělal kurz na učení chození a učení mluvení, tak za pár generací řekneme, ten kurz nemůžeme zrušit, protože jinak lidi nebudou chodit. Ale s čtením, psaním a počítáním je to úplně stejný. Prostě my tam nemáme kurzy, kde se učí ten člověk jako číst, prostě, ale on se to naučí, protože se to naučí úplně stejně jako mluvit nebo chodit, protože on to potřebuje, jako stejně tak ten psaný projev a podobně. No, ti dojde, že jo, že když si potřebuješ nakoupit a potřebuješ se jako spočítat, kolik ti vrátili. A takovýchto škol je po světě spousta a prostě nevychází z nich žádní jako negramotní lidi, což je podle mě jako totální důkaz toho, že jako kdybych přemýšlel, jak asi nejblběji učit děti číst a psát, jako kdybych si řekl, jako někoho chci naučit psát a chci, aby toho co nejvíc trpěl, aby ho to co nejméně bavilo a aby to bylo co nejvíc na prd, tak mu řeknu, tak jo, tak teď si budeš psát a pak si budeš psát b, pak budeme má maso prostě. A jako těžko bych vymyslel něco, co bude jako víc kontraproduktivní způsob. Oproti tomu nechat je, a oni to potřebujou, takže se k tomu dojdou. Každý po svém, každý úplně jinak, protože ty lidi jsou různý. Takže potom prostě ten potřebuje si něco přečíst počítačových hře, ten si potřebuje psát s kamarádem. Oni mě se to naučí. A víme to sami na sobě, že jo. Dneska si každý si ve 30 jako klepe na čelo, že možná nešel na tu výšku, že to nedodělal, že jo. Protože ve chvíli to jako potřebuje začít docházet, tak zjistí, že si možná někde jako udělal chybu a donutí tě toho, že jo. Má nějaký lidi, kteří se 50 učí anglicky, protože prostě buď jako budou vydělávat, anebo mluvit anglicky, anebo budou hrát, že jo. Jako celý vzdělávání funguje tak, že prostě prvních 6 let, jako když nás 0 až 6, tak se vzděláváme tím způsobem, že jako když vidíme něco, co nás zajímá, tak začneme dělat, a když něco potřebujeme, tak si k tomu nějak jako najdeme tu cestu, a když to nepotřebujeme, tak to kašle. Potom nachází takový perverzní věk té povinné školní docházky, kdy najednou je to jako teď budeš dělat chemii, potom biologii, potom matematiku, potom češtinu a jedeš a takhle to máš přepsaný. Jako upřímně, mě někdo takhle naplánoval věci, já miluji svoji práci. A kdyby mi někdo jako takhle udělal rozvrh, jo, jakože prostě v pondělí budeš si hodinu číst Rosbarda, potom za hodinu uděláš video, potom další hodinu budeš psát prostě komentáře a pak si budeš připravovat přednášku, když to je takhle nalajnovaný, tak mě začne srát protože hned musíš, prostě jo, po týdnu, protože musel. Musíš, no. A proti tomu, když ty lidi jako necháš, tak potom, stejně jako když jim dovrší ta povinná školní docházka nebo až opustí tu školu prostě, tak najednou zase ten život začne být stejný, jako byl na začátku, prostě tě něco zajímá, tak to jdeš dělat a jdeš se to prostě učit a jdeš si zatím, jo. A prostě ten prostor mezi, ta divná jako školní docházka, ten systém, který funguje tak, že ti to takhle nalajnuje a předepíše, je prostě nefunkční a je to ujetý hlavně. A všichni jsou na to zvyklí, takže to nikdo moc neví, ale jako je, naštěstí vzniká stále víc škol, který to dělají jinak a který tam prostě tohleto vůbec nemají. My ty děcka nehodnotíme, my prostě nepíšou žádný testy, neříkáme jim, co mají a nemají dělat, oni si to sami všechno jako zjistějí. A když tohleto někomu říkám, tak je, to je jenom pro ty talentovaný, ne? To není ne, je to pro úplně normální děti. Máme tam jakože fakt jako děti jako hodně. Ale ty děti jsou víceméně všichni jako na té startovní čáře, že jo? Ono si možná jako půl metru před půl metru za, ale jako no, v tom startu jsou jako si všichni jako hodně rovní, že jo? To si asi úplně nemyslím. Já si myslím, že jsou tam velký rozdíly. Ale myslíš, zároveň, že jenom ty elementární věci? Asi jo. Myslím, jakože jak se koukám na ty děcka u nás ve škole, tak asi jo. Myslím si, že jako tak jsou nějaký já to třeba i vidím na sobě, já mám jako hodně velký nějaký talenty a nějaký antitalenty, takže prostě něco mi jde úplně samo a to je vyvážený tím, že něco mi šíleně moc nejde. Ale jo, myslím si, že ty rozdíly tam jsou, ale že to je vlastně v pohodě, že každý si to nějakým způsobem sám najde a že stejně jako se ty lidi vzdělávají
předtím, než nastoupí do té školy a potom, co z té školy odejdou, tak i v té škole se můžou vzdělávat úplně stejným způsobem a není potřeba, abychom jim to, abychom jim to vlastně. My jsme se na té základce všichni prakticky naučili kouřit, že jo, to máme asi všichni společně. To je to, co nám všem dala základka. Ale... A myslím si, že velký rozdíl je v tom, že ty děti u nás, když je k ničemu nenutíme, tak oni nevidí ten, jakože normální dítě z normální školy ví, že jako hrát si na počítači Minecraft je zábava a dělat matiku je ta pruda, že? Ale to proto, že k té matice byli nucený a k tomu Minecraftu ne. Kdybychom je nutili hrát Minecraft a nechali je dělat matiku, jak chtějí, tak jim za chvíli přijde Minecraft jako pruda a matika by jim mohla připadat jako zábava. Protože to, co jim přijde jako nudný a to, co jim přijde jako zábavný, hodně se odvíjí od toho, k čemu je vlastně nutíme. A ty děti, které nezažili to nucení, tak oni neví, jako, že ta počítačová hra je zábava a to učení je ten voprus. Prostě oni jako to berou jako jasně, činnost, která je naroveň. A nejde o to, že by byli nějaký talentovanější nebo prahli po vzdělávání, nebo ne, jsou to úplně normální děti. Kolikrát jsou tam jako děti z dost šílených poměrů, jako který v té škole jsou. A prostě funguje to. A teď jsme byli na školním vejletě, já jsem se tam s nima prostě poflakoval a oni mě stejně ukecali k tomu, abych jim tam dal nějaký lekce, protože to chtěli, jo. Takže to jsou... To je hezký, ne? Jako vidět, když ty tvoje jako žáci mají jako zájem jako nasávat informace. Jo, to jako, musí být strašně jako příjemný pocit. A oni mají všichni, podle mě jenom... Jako, myslím si, že všichni lidi mají zájem nasávat informace, jenom takový, jaký oni potřebujou, což kolikrát zvenku může vypadat jako, že to je blbě. A za druhý, jako... Nikdo nemůže jako nedělat nic, vždycky jako něco děláš, jenom prostě to okolí to někdy nevnímá jako dost. Ale všichni prostě se nějak učejí, nějak žijou, něco dělají a tím se prostě posouvají. Jak je to prosadit se v té naší legislativě s takovýmhle jiným pohledem na školství? Blbě, hodně blbě. Jako, teď je to aspoň trochu realizovatelný. Dokud byly osnovy, tak to nešlo prostě. To bylo jako úplně nemožný. Teď to nějak jde na hraně zákona, na hraně legality s tím, že jako, ty školy k tomu přistupují různě. Existuje Asociace svobodných a demokratických škol, ve kterých jsou různé školy, které jako postupují nějak podobně. A teď jako, některé ty školy to dělají tak, že tam mají prostě první je, co nám ukládá zákon a my si ten zbytek pak uděláme po svém. A pak jsou některý výspank, jako třeba ten Ježek, ve kterém učím, ten je asi nejvýspank a my to máme, jako děláme si to po svém. A když je nějaký zákon, který mu to brání, tak je potřeba se s tím zákonem nějak vypořádat. Některý zákony jdou obejít, některý zákony jdou přechcat, některý zákony jdou prostě porušovat. A prostě jako jde to, ale legislativa tam to není jako uspůsobená. A vlastně všichni, co tam jsme, tak jako riskujeme, protože prostě jako může být průser. Co vlastně máte velký průsečí s tím kryptem, že jo? Protože vlastně ty, jak to jako říkáš, není legislativa, není jako daný právní rámec, tak tuhle to jako tenhle ten oslavě se můžeš jako se bavit o kryptu nebo o svobodném školství, ne. Že jako... Tady bohužel ten právní rámec je daný docela jasně a my spoustu z těch věcí dělat jako nesmíme. Takže zatímco v kryptu to není pojmenovaný, a je to vlastně volný a může to potom něco přijít, tak my to máme kolikrát velice přesně jasně nalinovaný a rozhodneme se to prostě dělat jinak. A jak je zájem těch rodičů? Já už vidím, jak je teď prostě jako přetlak na ty soukromé školy, obrovský. Nebo na ty státní školy. Tak jak je zájem rodičů o tyhle ty alternativní, dejme tomu? Nevím, jak... Nám, že alternativní asi byl by jako výraz, ale... Já to tak, ale, nechci ale, také nazývat, no, ale ano, jako... jsou to, jako ten zájem je obrovský. U nás máme, jako některý rodiče zapisují už děti do školy ještě předtím, než jsou narozený, že už je, jako už těhotenství zapisují děti, tak takový máme. Úplný, ale jako... ale reálně, když je tomu děti třeba dva, tak už je třeba ho zapsat, protože když ho jako někdo chce zapsat, když už je mu třeba pět nebo tak, tak to se nedostane. Jako ten pořadník je hrozně dlouhej a vlastně jako ta nabídka je výrazně menší než ta poptávka. A ty školy jako pořád vznikají. Ježek byla první taková škola, ten vzniknul 2014, potom Donum Felix taky hned potom a pak jako ty další, teď jich je asi 20, ale vlastně ta poptávka jako výrazně převyšuje tu nabídku. Já bych dnešní talk ještě chtěl jako zakončit řešma o sexu. Tak jo. Dobře. Ne, vzpomněl jsem si na tebe několikrát, určitě si to vybavíš, na Twitteru bylo takový období 3 měsíce zpátky, kdy jako někdo napsal, že vlastně jako znásilnění je lepší než výběr daní. Jako. Ano, mockrát mě tam tagovali lidi. Přesně proto jsem se na tebe vždycky vzpomněl. Já bych chtěl být pankáč, dělal si všechno po svém, tak si jako myslím, že prostě jako právní stát je celkem jako fajn a myslím si, jako, že porovnávat daně se znásilněním jako bylo moc i na mě, jo? Ale já chápu, že to ty lidi možná nemyslí tak, jak to jako vyznělo, že jo? Zase spousta lidí se toho chytila, mlátila nám to všem jako o držku. Jak kolem tebe ta afféra jako proplula?
Protože jsi byl tak nutý opravdu v každém druhém příspěvku, že jo? Byl, no. Já jsem to moc nečet, protože mi tam vybíhalo tolik upozornění, že ale... Hele, já mám na tohleto možná trochu kontroverzní pohled. Ten člověk, který to tam napsal, to napsal samozřejmě jako sociálně velice necitlivě, ale tak spousta z nás kryptonačenců nemá úplně velkou sociální inteligenci, jo. A já jsem v čele těchto lidí, takže já tak. Já jsem taky asociální hovado, takže jako... Takže jako... Na druhou stranu, mně se vlastně hodně nelíbilo, co tam z toho dělali ty lidi, že tam každý potřeboval přijít a ukázat se, jako hej, já jsem ten morální, jo, a tak se plácám. Já mám radši daně. A já jsem ten morální, takže každý se tam potřeba jako hrozně vymezit a strašně ho potřebovali seřvat. A pak tam přišel ten Veselovský, který mě trochu zklamal, protože napsal tam něco, co bylo vidět, že vůbec nechápe ten kontext, až mu někdo napsal, jako mohl byste si to, tak to napsal, není to teď moje práce prostě. A jsem sice novinář, ale nejsem v práci, tak to bylo za mě takový jako wow. Každopádně, já si myslím, že to je jeho subjektivní preference a že je v pořádku, že takovou subjektivní preferenci má. A myslím si, že ji může mít. A i když třeba ji většina lidí takovouhle nemá, tak si myslím, že je zcela legitimní, že tu preferenci má a je i zcela legitimní, že o ní mluví. To, jak potom mluvila většina lidí s ním, bylo podle mě stejně nerespektující, jako on se vyjádřil hrubě. A to jeho vyjádření mohlo určitě spoustu znásilněných nějakým způsobem ranit a já bych se takhle nevyjádřil přesně z tohoto důvodu. Na druhou stranu, to, co tam potom dělali ty lidi, kteří ho šli školy, Nebylo o nic lepší. Bylo to vlastně úplně stejný v Bledě modrým. A oni tu jeho soukromou osobní preferenci šíleně schazovali a úplně nejsměšnější argument přišel, když si nebyl znásilněný, tak tohle to nemůžeš říct. Zároveň tam byly komentáře typu: já bych radši umřela, než se nechala znásilnit. A na to jí neřekneš, když se neumřela, tak to nemůžeš říct. To je blbost. Prostě jako je v pohodě, že člověk porovnává věci, jaký si myslí, že to bude. Je možný, že by to pak tak nebylo. Je možný, že kdyby ho někdo znásilnil, tak by pak mluvil jinak. Ale je možný, že třeba taky ne. Protože to, co ty úplně stejně, jako on podle mě ignoroval to, že jako on tam napsal něco jako 5 minut špatného sexu, něco, tak on pravděpodobně jako ignoroval to, že ta znásilněná se u toho může cítit ponížená a tak dále. Ale pravděpodobně ty lidi, kteří mluvili s ním, úplně ignorovali to, že jeho výběr daní může ponižovat taky do obrovské míry. A já to nechci jako porovnávat, protože se to podle mě porovnat nedá, ale jako ty lidi, kteří jsou v pohodě s placením daní, tak prostě třeba může být on, pro kterýho je ponižující to, že jako něco si vydělá, je to jeho a on to musí někomu jako odevzdávat jako přiznání, dost možná ho ponižuje odkryvat svoji ekonomickou aktivitu třetí stranou, protože to vnímá jako svoji soukromou a osobní věc. Dost možná je pro něj nepříjemný, jak se k němu chovají, když po něm chtějí jeho peníze, že jako oni po tobě chtějí peníze a ty si jim ještě musíš jako přiznat a když uděláš chybu, tak je to celý na tebe, když oni udělají chybu, tak to je v pohodě a prostě celý ten proces je extrémně nedůstojný. A to, že si na to většina lidí zvykla a jsou s tím tak nějak v pohodě, je jejich věc. Ale to, že pro tohoto člověka je to zjevně nějaký jako hodně nedůstojný, tak jako na tohle to nebyl brán zřetel. Stejně jako on nebral zřetel na to, že pro tu znásilněnou je to víc, než jak on řekl 5 minut blbýho sexu. Na druhou stranu, jako myslím si, že každý může mít tu preferenci nastavenou po svém, že to nemusel zažít k tomu, aby se k tomu mohl vyjadřovat, protože pokud někdo může udělat vyjádření, radši bych umřela, než se nechala znásilnit, tak vzhledem k tomu, že žije, tak se taky vyjadřuje k něčemu, co nezažila. Tak úplně stejně tak on se může vyjádřit jako radši bych se nechal znásilnit, než platit daně. Přijde mi to naprosto legitimní bez ohledu na to, jestli to zažil. A nevidím vlastně důvod, proč by pro něj to fakt nemohlo takhle bejt. Mě vlastně na tom celým nejvíc mrzelo to, že se v tu chvíli se podle mě stal Anka Pák prostě jako nadávkou. Víš, jako šli na stranu, můžeme tady debatovat hodiny, že o tom době stavěl silnice, máme jako 100krát jako odemletý, ale... vlastně jako ty myšlenky najednou toho Anka poušly úplně jako na stranu a teď vlastně možná, že to zase časem jako vyprchá, že jo, ale ve chvíli jako jakmile někdo řekl jako, že se mu jako líbí Anka, tak to byl ten, co má radši to znásilnění než ty daně a trošku mi jako přišlo, že to vlastně jako ty lidi jako hodně jako zobecnili, že jo, a tak se to jako otočilo hodně proti jako nám, že jo, nebo proti té myšlence volného trhu a tak dál. Za mě to asi v pohodě, já si myslím, že... Možná to byla dobrá reklama. Možná, i když tak jsem to úplně nemyslel. Ale možná jo, možná jako i negativní reklama, ale takhle. To, co já si myslím, je, že tohle je problém těch lidí, kteří dělají to zjednodušení. A prostě, jestliže oni se chtějí takhle dívat na mě kvůli tomu, co někdo napsal. Jo, plus jako tam se hodně překrucovalo a
to mě mrzelo i u toho Veselovského, který pro mě jako... Já jsem třeba, když jsem byl v rozhovorech na DVTV, tak jsem doufal, že dostanu jeho, protože ten by mě, mohl, krát, ten by mě mohl zatopit, jo? Takže já jsem si úplně říkal, já ho chci, pak jsem ho nakonec, jsem ho neměl. Ale mě vlastně od něj mrzelo, že on z toho udělal obhajobu znásilnění, což ale to nebyla, že jo? Ono to, jako ten člověk tím zcela zjevně, a kdyby se kdokoliv, zejména kdo je novinář a zejména kdo je dobrý novinář, trošku jako podíval na to s trošku větším tím a nechtěl jenom ukázat, já jsem morální a odsuzuji znásilnění. Kdo neodsuzuje znásilnění, že jo? No jasně. Tak prostě jako tolik lidí, kteří potřebují ukázat, já jsem taky, já taky odsuzuji znásilnění. Jako proč? Jako jasně, že to každý odsuzuje. Ale prostě, kdyby se dal trošičku práce, stejně jako ty lidi, tak by zjistili, že ten člověk principiálně nezlehčoval znásilnění. On chtěl jenom popsat, jak moc pro něj je hrozný platit daně. A udělal to blbě, protože nemá sociální inteligenci. Ale rozhodně neobhajoval znásilnění. On to jako zcela zjevně popsal, jako podívejte se, jako to, co chtěl podle mě říct je, podívejte se, pro mě je placení daní takhle hrozný. Jo? To z toho čtu. To, že spousta lidí si to takhle přičíst nechtěla, nebo neuměla, nebo tomu nechtěli dát ten čas, je jako jejich věc a jejich problém. A to, že se na mě, když budu anarchokapitalista, budou dívat jako na toho, kdo znásilňuje malý holčičky, je taky jejich věc. A ještě za to dostáváš bitcoin. Takže to je to jejich věc. A já si hlavně nemyslím, jako spousta anarchokapitalistů šíleně moc jako seřvala tohohle toho týpka, že nám dělá blbou reklamu. Ale já jsem mu na to řekl, hele, jako, nepřišlo mi to citlivé vyjádření, ale nepřestaneš se vyjadřovat jenom kvůli tomu, že ti ty lidi prostě, že ti ty lidi prostě napíšou, nedělej to. Spousta lidí nám furt říká, netvořte, nedělejte to. A já říkám, dělejte to, protože jinak se to nenaučíte. Já jsem člověk, který absolutně nemá sociální inteligenci, neměl jsem ani empatii, snažím se na sobě pracovat a nejde to dělat jinak, než to prostě dělám. A když se podívám na to, jak jsem psal dřív a jak píšu teď, když se podívám na to, jak jsem diskutoval dřív, jak diskutuju teď, jak jsem přednášel, jak přednáším, prostě vyvíjím se, učím se to, ale můžu se to učit a vyvíjet se jenom proto, že to dělám. A prostě tenhle člověk napsal něco, za co ho všichni zhejtili, a on z toho má teď nějaký ponaučení. Příští tweet už bude lepší. Třeba, a nebo třeba ne, třeba jich ještě potřebuje napsat 10 takových a třeba ještě 100, ale já chci, aby to dělal, protože chci, aby se vyjadřoval, chci, aby se jako lidi prostě vyjadřovali a aby se nenechali zastrašit jenom proto, že dostanou jako nějaký kartáč za to. Já jsem dostal za věci, které jsem napsal, které jsem natočil, furt dostávám nějaký jako hejty. A dělám to furt dál, protože se to tím učím. A prostě nemám rád, když potom někdo říká, hele, děláte Ankapu blbou reklamu, tak radši nemluvte. Říkám, ne, prostě všichni mluvte, protože jenom tak se jako něco naučíte. A prostě cílem není jako dělat si reklamu, cílem za mě je jako poznávat, mluvit. Já svoji práci neberu jako reklamu Ankapu. Já svoji práci beru jako, že je to nějaký poslání a to poslání je spíš poznávat svět. A můj způsob, jak poznávat svět je, že ho nějakým způsobem zároveň komentuju a beru si zpětný vazby, který mě šíleně moc posouvají. A jako tohle, když jste člověk, a já s tím hodně jako sympatizuju, který nemá sociální inteligenci, tak začnete tím, že začnete psát věci, na které budou lidi šíleně triggerovat. A jenom tím, že to budete dělat dál, zjistíte, které jsou ty věci, které lidi triggerujou, zjistíte třeba, proč je triggerujou, a můžete se v tom nějak pomalu posouvat, ale prostě každý po svém. A rozhodně si nemyslím, že ti, kdo se neumějí, jako v ozovkách neumějí vyjadřovat, by měli mlčet. Já si myslím, že by neměli mlčet a jsem rád za každého, kdo mluví, jsem rád za toho týpka, že to napsal, i když třeba já bych to takhle nenapsal, ale jsem vlastně rád, že se to celý stalo, protože se dál něco děje a všichni se z toho učíme. Já jsem obecně rád za věci, co se dějou, protože se z nich můžeme učit. Urzo, úžasný konec. Já doufám, že se uvidíme asi za 3 roky. Moc krát děkuju, že jsi byl návším u toho tolku. Děkuju. Tak díky. Čau. Čau, měj se. Vám samozřejmě taky děkujeme.